vteřin. Duševně nemocný muž utíká za svobodou. Ale brutální vražda. Představte si, že tenhle kousek vede nás našli holčičku. Všechno změní. Váš bratr se právě teď přiznal k vraždě i k předchozímu napadení. Kriminální drama. No ne, blázen on není, paní Machová. A nebezpečné už vůbec ne. Vražedné pochybnosti. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.